Překážky, které mu předpověděl, se skutečně projevily. Postupně však nejhorší z nich byly překonány. Po O'Donnellově nástupu odešel dřívější šéf chirurgie celkem bez zdráhání. O'Donnellovi se podařilo získat některé kolegy ke spolupráci na zvýšení úrovně nemocnice. Vytvořili sbor pro operační sály a zpřísnili... Cože? Značku, že má červenou jenom tak zavěšenou na... To je převozní auto. Když třeba, jak je prodejna aut, tak oni mají jedno pojištění na všechny auta, které tam jsou. Ale musí si právě věšet na auta tyhle ty značky, aby z toho bylo patrný, že to auto nemá standardní pojištění, ale že to má prostě nějaký hromadný pojištění. No, takhle se to musí dělat. A neschopný bylo dáno na vybranou. Buď požádají o rozvázání smlouvy, nebo bude smlouva vypovězena ze strany nemocnice. Ačkoliv pro některé znamenal odchod částečnou ztrátu živobytí, většina odešla tiše. Mezi nimi byl chirurg, kterému se povedlo vyoperovat pacientovi ledvinu, ani zjistil, že při předchozím zákroku mu jedna už byla odňata. Strašnou chybu objevili až při pitvě. Odchod tohoto lékaře z nemocničního svazku byl snadný. Někteří působili obtíže. Docházelo i ke sporům před lékařskou komorou. Dva dřívější členové kolektivu chirurgů dokonce nemocnici Three Counties žalovali. O'Donnell věděl, že to bude znamenat trpké spory před soudem a hrozil se publicity, která je jistě obklopí. Přesto se svými stoupenci pokračoval ve vytčené cestě. Společně usilovali o zaplnění mezer v kolektivu novými, kvalifikovanými, hledanými pracovníky. Z nichž někteří graduovali na jeho vlastní alma mater a O'Donnell je přemluvil, aby svou praxi vykonávali v Barnetu. V téže době dostalo interní oddělení nového vedoucího, doktora Chandlera, který pracoval v kolektivu už za starého režimu, ale často se proti němu otevřeně stavil. Chandler byl specializován na choroby vnitřní a i když tu a tam on a O'Donnell spolu nesouhlasili v otázkách nemocniční politiky a O'Donnell ho považoval za poněkud pompézního, byl Chandler přinejmenším nekompromisní, když šlo o dodržování lékařského standardu. 3,5leté O'Donnellovo působení v nemocnici se projevilo i změnami ve správním aparátu. Brzo po vlastním nástupu vypravoval Ornu Brownovi o známém mladém administrativním pracovníkovi, jehož kvality vysoce hodnotil. Předseda správní rady za ním neprodleně odletěl a za 2 dny se vrátil s podepsanou smlouvou. O měsíc později odešel z podstavy do penze starý správce. Rád se zbavil dennodenně složitější administrativy, která mu přerůstala přes hlavu. Na jeho místo nastoupil Harry Thomason a celý administrativní úsek nemocnice dnes oceňuje jeho čilou a vlídnou výkonnost, která ručí za hladký provoz. Před rokem byl O'Donnell zvolen předsedou ústavní lékařské rady, takže se stal v nemocnici Three Counties nejváženějším lékařem. Od té doby, co spolu s doktorem Chandlerem a správcem Thomasonem rozšířili studijní program sekundářů a asistentů, začínal utěšeně růst počet žádostí o přijetí na tato místa. Nepochybně budou muset zdolat mnoho úkolů. Dlouhodobý plán rozvoje, z něhož dosud realizovali první etapy, se týkal 3 základních odvětví: provozu, výchovy a výzkumu. O'Donnellovi bylo 42 let. Za pár měsíců dovrší 43. rok. Je nepravděpodobné, že se mu podaří v aktivním věku plně dokončit, co si předsevzal. Start byl dobrý a nepochyboval, že jeho rozhodnutí v letadle před 3,5 rokem bylo správné. Nezapomínal ovšem na několik slabin. Byly zcela samozřejmé a nevyhnutelné. Velkých cílů se nedosahuje lehce ani rychle. Například někteří starší kolegové dosud brojili proti novotám a silně ovlivňovali konzervativní členy správní rady.
Bylo jich dost. V jejich čele stál tvrdohlavý Svein. O'Donnell připouštěl, že jejich brzdící vliv je možná tu a tam i užitečný a že určitou platnost má jejich časté tvrzení o mladých, kteří provádějí mnoho změn příliš rychle. Vzhledem k této skupině a k jejímu vlivu muselo být plánování někdy usměrňováno opatrností. O'Donnell sám tuto skutečnost uznával, ale jen s obtížemi držel na uzdě některé mladé horlivce. Rozhovor s Billem Rufusem hodnotil zamyšlení. Patologie v nemocnici Three Counties byla pevností starého režimu. Doktor Joe Pearson, který ji řídil jako své osobní vlastnictví, působil v nemocnici 32 roky. S většinou členů staré správní rady se znal důvěrně a se Sveinem hrával pravidelně šachy. Nebyl neschopný, naopak. Záznam o jeho kvalifikaci byl výborný. Býval prezidentem státního svazu patologů, uznávaným výkonným badatelem. Jádrem problému bylo pracovní přetížení celého patologického oddělení, které jediný odborník nemohl zvládnout sám doslova vlastními rukama. Na to v O'Donnellovi vzrůstalo podezření, že užívané laboratorní metody neodpovídají současné úrovni a musí se nutně revidovat. Jakkoliv jsou změny žádoucí, jejich prosazování bude nesmírně obtížné. Akce o získání dotace na plánované rozšíření nemocnice se rozbíhala. Kdyby mezi ním a Joem Pearsonem vyvstalo nedorozumění. Že jsem tady jedla, já jsem neviděla tu značku. Než to první ani poslední. Tak se omlouvám, jako. Vůbec neřešte. Já jsem ji vyčinila, nebojte se. Já jsem dostala vina ráno za to. Očekávaný Sveinův dar mohl být veliký. Ale já jsem to neviděla, mě to by nenapadlo. byla citelná. Nad to mohl Sveinův přijít. On si toho nikdo nevšimne, protože ty nálepky... Prostě si toho nikdo nevšimne. Lidi jsou Ale nepozorní. Jsou velký, ale jako jsou velký ty nálepky, že jo? A fakt, že jsem to neviděla. Jako asi hlad byl větší. Než ty Ale nálepky. to neřešte, jako říkám. Jako Tak se omlouvám, že jsem tady jedla, jo? v pohodě. Příště ne, příště už nebudu jíst. Projednat brzy. Odtrhl se od plánu. Harry, řekl správci, myslím, že se asi utkáme s Joem Pearsonem. 3. kapitola. Na rozdíl od horka a ruchu v horních patrech panoval v bíle kachlíčkované chodbě nemocničního suterénu chlad a ticho. Klid neporušil ani malý průvod, sestra Penfieldová a vozík klouzající po jejím boku na pérovaném podvozku. Tlačil jej muž v bílém pracovním obleku s nohama obutýma ve střednicích s gumovou podešlí. Kolikrát už jsem absolvovala tuto cestu, uvažovala sestra Penfieldová a pohlédla na nehybnou postavu. Snad 50krát za minulých 11 let, možná že víckrát. O téhle poslední cestě z oddělení k Márnici, z území živých do říše mrtvých, si člověk záznamy nedělává. Odvoz zemřelého pacienta se podle tradice diskrétně načasoval, vedl zadními chodbami a pak dolů nákladním výtahem, tak aby živí nepropadali chmurám či depresi ze smrti, která je takřka na dosah ruky. Když lékařská věda selhala, sestra svým doprovodem prokazovala nemocnému poslední službu a poctu, aby nebyl ani v tuto chvíli zcela opuštěn. Kolotoč péče a snahy rozpoznat příčinu neduhu pokračoval i po jeho posledním vydechnutí. Bílá chodba se větvila na 2 strany. Z pravého úseku jsem zazníval hukot strojů. Tam byla nemocniční strojovna, kotelna, bojlery na horkou vodu, rozvod elektřiny, nouzové generátory. Druhá strana byla označena prostým nápisem Patologie Márnice. Weidman, sanitář vezoucí vozík, zahnul kolem vrátného doleva. Ten, buďže měl pracovní přestávku, nebo mu vybila volná chvilka, si právě přihýbal z láhve. Uhnul stranou, sklonil sklenici s Coca-Colou, utřel si rty hřbetem ruky a ukázal na mrtvého. On teda nevyhrál, co? Poznámka platila Weidmanovi. Byl to přátelský gambit, hra, kterou spolu hráli mnohokrát.
Whiteman hru nepokazil. Dostal asi špatný čísloček. Rád mi přikývl, znovu zdvihl láhev kartů a zhluboka se napěl. Jak krátká je chvilka mezi životem a bitevnou, povzdechla si Ellen Penfieldová. Před hodinou bylo tělo na nosítkách ještě živým Georgem Andrewem Duncanem, 53letým diplomovaným inženýrem. Připomínala si podrobnosti z jeho chorobopisu v deskách, které nesl pod paží. Stejně jako zaživa nemocného, chovali se členové rodiny ukázněně, solidně, citově a bez hysterie i bohosloví. Usnadnili doktoru McMahanovi vyslovit žádost o svolení k bitvě. Paní Duncanová rozhovořil se. Vím, jak je to pro vás v této chvíli těžké mluvit, přemýšlet. I za těchto bolestných okolností je však mou povinností požádat vás o souhlas k bitvě vašeho manžela. Přesvědčoval ji s rutinovanou výřečností o tom, jak se nemocnice snaží najít cesty, které každému nemocnému zabezpečí co nejlepší ošetření, o tom, že diagnózu může potvrdit jen pitva, důležitý prostředek pokroku lékařské vědy, že je to prozíravost vzhledem k rodinám a jiným lidem, kteří se budou v nemocnici léčit. Ovšem záleží jen na jejím dovolení. Syn jeho proslov přerušil. Rozumíme, doktore, udělejte, co považujete za správné. Maminka vám nebude bránit. Sestra Penfieldová vyplnila formulář pro bitevnu a mrtvý George Andrew Duncan tu nyní ležel připravený pro patologův skalpel. Dveře bitevny se rozlétly. George Rynn, černošský sluha, který uklízel bitevnu, vyhlédl, když uslyšel klapot koleček vozíku. Právě dodrhl pitevní stůl, takže svítil neposkvrněnou čistotu. Whiteman ho pozdravil otřepaným hlášením vezu pacienta. Rynn vyslechl zdvořile 100krát opakovaný úvod a odhalil v širokém úsměvu bělostné zuby. Ukázal na bíle smaltovaný stůl. Položíme ho sem. Whiteman natočil vozík, aby stál souběžně se stolem. Rynn odhrnul prostěradla, jímž byla zakrytaná mrtvola George Andrew Duncan. Úhledně prostěradlo složil a podal Whitemanovi, aby je vrátil příslušnému oddělení. Na spodním pruhu plátna přenesli oba muži tělo z vozíku na stůl. George Rynn zamručel. Mrtvý, který měřil nejméně 1,90 m a měl na sklonku života sklon k usnutí, byl pořádně těžký. Whiteman zamířil s prázdným vozíkem ke dveřím a ušklíbil se. Stárneš, Georgi, brzo dojde na tebe. Rynn potřásl hlavou, ale spíš položím na tenhle stůl já tebe. Scénka proběhla na matce. Měla už mnoho repríz. Možná, že kdysi v minulosti si ti dva začali říkat své chmurné vtípky instinktivně, aby postavili jakousi bariéru mezi sebe a smrt, s ní se není setkávali. Na to oba dávno zapomněli a plnili očekávanou formalitu z nutnosti či snad ze zvyku. Přivykli smrti neděsili, ale báli se. Vzadu v pitevně stál sekundář doktor McNeil. Právě si oblékal bílý plášť, když vešla sestra Penfieldová se svým doprovodem. Prohlédl chorobopis a další papíry, které přinesla a předala. Vnímal její blízkost a teplo, které vydechovalo její tělo, naškrobenou hladkost její uniformy a slaboučkou vůni jejího parfému. Povšiml si, že jí pod čepečkem povolil účes. Bylo by příjemné prohrábnout jí vlasy. Přinutil myšlenky, aby se vrátili k dokumentům v jeho ruce. Zdá se, že je všechno v pořádku. Měl se pokusit o sestru Penfieldovou naplné. Rozešel se svým posledním objevem skoro před 6 týdny. A ve věku 27 let znamená taková doba příliš dlouhý celibát. Penfieldová je víc než přitažlivá, je v nejzajímavějším věku, může být nejvýš 32. A jistě dávno pozvala nevědost. Je inteligentní, milá a má velice hezké postavy. Pod bílou uniformu se rýsovaly kalhotky. No prádla na sobě v tom formu neměla. A Roger McNeil počítal, kolikrát by jí musel pozvat do večeři, než by ji získal. Úvahy uzavřel